Stavrivakis už chystá svůj drink. Yes, you can start Stavry, inspirovaný vlastní dcerou. Navíc uvidíte její oblíbenou barvu, na to se můžeme těšit, ale těšili jsme se všichni pochopitelně i na tuto uchvatnou dámu. Dámy a pánové, Eva Farna! Ahoj. Stabilní skupina fanoušků, to je jenom dobře. My jsme se tady bavili s Petrem Lexou, ten slavil 25, ale ty letos slavíš 10 let na hudební scéně. Je to tak, první svůj single měl jsi mě vůbec rád, jsem natočila, když bylo 12, dneska je mi 22, a letos v listopadu oslavuju v Praze velkým koncertem svoje 10. narozeniny. Čekaj, 10 let, to je neuvěřitelné. Je to neuvěřitelné, vůbec nevím, kde to je. No. Vůbec nevím. No. Vypadáš mimochodem... Furt stejně? Ne. Jsem dala rovnátka, víš? Rovnátka jsou pryč. Ne, vypadáš výborně, to jsem chtěl říct. Ostatně, když si tak člověk představí, tak co se změnilo za těch 10 let jako nejvýrazněji u tebe? Víš se, já si myslím, že se hlavně člověk změní jako osobnost, protože od 12 prostě procházíš pubertou, ať chceš nebo ne. Teďka vůbec neříkám, že jsem byla ovlivněna tímhletím hudebním světem, ale prostě se člověk změní a já jsem za to hrozně ráda, kam jsem se dostala. Vůbec nelituju toho, že se v těch 12, že začala zpívat a je to pro mě, víš, no prostě děláš, co tě baví a to je vždycky vidět, podle mě. No máš nějaký velký přání k 10. narozeninám, protože já si pamatuju, že třeba moje kamarádka ta bude slavit taky 10 narozenin v sobotu a ta chtěla hodně balónků. Tak jestli to máš podobně jako hodně balónku, nebo to ve 22 už je trošku dětinský. Hele, já bych chtěla vyprodat ten koncert. Jo? Třeba tak za týden. Tak udělali jsme pro to úplně maximum, máte ještě 6 dní, aby se splnil ten týden. Jinak, jaký ty máš vztah k těm zdravým koktejlům, které tady máme, a ke zdravé výživě? Co ty rádaš? Já jsem z toho úplně nadšená. Já jsem tady vystupovala před 3 lety, to bylo ještě na Václavském náměstí, a ochutnala jsem ten drink, říkala jsem si, tak jo, tak je to dne alko, tak OK. Ale opravdu je to něco neuvěřitelného a hrozně jsem z toho vychutnala, doufám, že to budu zase ochutnat. A hrozně ráda bych chodila do baru a mohla tam mít nealko drinky. No jasně, tak ty jsem proto. Hlavně bys chodila velmi ráda za tady tímto mužem, tedy za Stavrivakisem. To úplně chápu. Za chvíli už ten koktejl bude hotov. Dámy a pánové, Stavrivakis, Kypr, Eva Farná, Česká republika a Adéla Banášová, Slovensko.